V dubnu vlastně jsme trošku změnili funkce na úřadě, je nový starosta, já jsem nově místostarosta. Trošku aj jsme to, na co jsme si stěžovali v předešlé radě, že nemáme rozdělené docela kompetence, tak jsme na tom zapracovali a já můžu říct, že já jako místostarosta, bylo to tak možná i historicky dáno, mám na starosti finance města, čili dohlížím na plnění rozpočtu, na plnění příjmů, plnění výdajů, mám všetečné dotazy na naš finanční oddělení a vlastně starám se o to, ať nejsou překračovány výdaje, ať plníme rozpočet tak, aby jsme mohli na konci roku říct, že jsme hospodařili správně a máme nějaké další finance na investice v následujícím roce. V současné době probíhají dvě velké investiční akce. První z nich, nebo taková ta největší, to je v řádech 30-40 milionů, je kanalizace v Josefovicích. Ta by měla být v letošním roce nějakým způsobem dokončena v hlavním řádě. Měly by být na podzim dělané přípojky už rodinných domů v Josefovicích. Na to bude navazovat, dá se říct, taková celková úprava všech cest v Josefovicích, kde už v letošním roce se položí nový asfalt na místní komunikace a v roce 2021 bude navazovat nový asfalt na té hlavní komunikaci vedoucí přes Josefovice. To má své důvody, proč až v roce 2021. Do té doby chceme stihnout vyprojektovat a postavit chodník v Josefovicích na celé jejich délce. Uvidíme, jak se to podaří. Jsou tam nějaké místa, kde nejsme jistí, jestli se nám vleze, ale uvidíme, co nám projektant doporučí a co ne. Dále probíhá, a to asi všichni v Klimkovicích vědí, stavba okružní křižovatky. Tady si myslím, že stavba jede tak, jak má, jede podle harmonogramu. Jede všechno je, jak má být. Všichni věříme, že bude zprovozněna nejpozději v termínu, kdy má být zprovozněna ta křižovatka, což je 9.8., ale já osobně dám ruku do ohně za to, že to bude o něco dříve. Ta okružní křižovatka, co se týká financí, tak je to, dejme tomu, 80% krajská záležitost, to znamená správy silnic Moravskoslezského kraje a dejme tomu ten 20% podíl jde za městem Klimkovice, tak toto bylo nastavené nějak na začátku a takhle to funguje, takhle se o ty náklady dělíme. Spolupráce mezi městem a správou silnic je při této stavbě, myslím si, velmi nadstandardní. V letošním roce máme dokončené zatím dvě akce, které byly takové významnější. Jedna z nich je vlastně oprava, nebo by i výstavba nového chodníku a oprava silnice Lagnovské. Na tuto akci se nám nakonec podařilo získat i dotaci, takže ty náklady nebudou tak vysoké, jak jsme původně počítali, čili 1,5 milionu, ale dotace nějakých 60%, takže vrátíme zpátky do rozpočtu nějaké ty finance. A druhou dokončenou akci je ulice místní komunikace na Hýlově v zatáčce, takže tam už to máme dokončeno. Plánujeme samozřejmě do konce roku spoustu takových drobnějších akcí, zejména týkajících se projektových příprav. Projektová příprava je teď strašně důležitá pro budoucí vývoj investic, kde se začínají vyskakovat dotační tituly, blíží se konec programového období Evropské unie a kdo bude připraven, tak bude mít velké možnosti. Takže ty investiční akce teď do konce roku se budeme snažit vést tím tou projektovou přípravou. Už dnes víme, že pro rok 2020 máme možnost získat 85% dotaci na výstavbu cyklostezky, takže připravujeme žádost na cyklostezku, kterou máme kompletně projekčně připravenost, včetně stavebního povolení, která vede od ulice Obramické k promenádě pod Lípou nahoru k Lípě a navazuje na Opavskou cestu, čili budeme se snažit jít tímto směrem a projekčně připravujeme cyklostezku spojující Klimkovice a Josefovice. Další velkou investiční akcí v letošním roce bude, doufám, hned po skončení koupací sezony, to znamená někde v září, říjnu, oprava malého bazénu na koupališti. Už máme prakticky veškerá povolení a v nejbližších dnech vyhlásíme výběrové řízení na dodavatele této stavby. Myslím si, že to je investice hlavně do dětí, protože ten malý bazén už to potřebuje. A jak zjišťujeme po pár dnech letošní sezony, tak úniky vody v obou bazénových vanách jsou docela významné, takže na příští rok by bylo dobré taky připravit opravu té velké bazénové vany.
minimálně se zatěsněním těch úniků té vody, takže na tom se bude taky pracovat a věřím, že do příští koupací sezony zas bude ten areál toho koupaliště o něco modernější a bude o to atraktivnější pro návštěvníky. Jsem byl velmi rád, když se podařilo najít teda nového pronajímatele, protože ty prognozy byly pesimistické. Ono jako když si člověk položí otázku, kdo by do toho šel, ta koupací sezona není dlouhá a každý to chce provozovat za účelem zisku. Nakonec se nám podařilo najít velmi zkušeného podnajímatele, který je pán, který má podnajmují koupaliště v Proskovicích, čili ví, do čeho jde, má obrovské zkušenosti a po pár dnech, když ty začátky byly trošku rozpačité, tak si myslím, že se do toho dostane a to koupaliště bude skvétat. Přeju mu, ať mu přeje hlavně počasí a pokud mu bude přát počasí, tak jeho elán, který do toho má, přinese ten zbytek. Podstatnou investiční akci letošního roku je taky nádvoří zámku, které všichni, kdo chodí kolem, vidí, v jakém je stavu dneska rozkopáno. Je to prakticky staveniště. Samozřejmě nikdo z toho není nadšen, nikdo není rád, že je to v takovém stavu. Bohužel budík, je to chráněná památka, náš zámek, čili to má své postupy vzhledem k návaznosti na památkový ústav. Takže v současné době probíhají archeologické průzkumy na nádvoří zámku, které musíme provést, které prostě při každé takovéto akci na památce musí proběhnout. Ale okamžitě, jak budou dokončeny, tak jsou vyčleněny peníze a je projektová dokumentace na úpravu toho nádvoří zámku, tak já věřím, že do konce letošního roku by se to mohlo stihnout. Když ne, tak na jaře příštího by to mohlo být hotovo. Je to nepříjemná situace mít takto rozkopanou nádvoří zámku takovou dobu, ale bohužel postupy Národního památkového ústavu jsou dány a tady se nedá moc couvnout. Taková ta zásadní změna na tom nádvoří je to, že se objevila studna, kterou nyní asi nějakým způsobem architektonicky stvárníme a bude takovým dominantním prvkem toho nádvoří nového, které bude kompletně uděláno. Na zastupitelstvu, které bude teď 23. července, bude zastupitelům předloženo několik verzí, jak by to nádvoří mohlo vypadat a zastupitelé rozhodnou, kterou z těch verzí si vyberou.